Vážení posluchači, já jsem Jan Kramoliš. A já jsem Lada Budinská. Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Debrief od Security Outlines, československého think tanku věnovaného bezpečnosti. Hostem dnešního dílu je etický hacker Marek Trestner. Vítáme vás. Dobrý den a děkuji za pozvání. Kdybych vám teď dal 15 minut a své jméno, co všechno o mě dokážete zjistit, aniž byste opustil tuhle místnost? To hodně záleží na tom identifikátoru, vlastně tom unikátním identifikátoru, což je to jméno. Protože nedokážu na to úplně odpovědět přesně. Buď hodně, nebo skoro nic. Pokud mi dáte jenom jméno a budete se jmenovat například slečna Lada Budinská nebo nějaké jméno, které je poměrně unikátní, tak dokážu jenom podle toho jména najít spoustu konkrétních informací, které vlastně patří k tomu danému člověku. A pokud ovšem to bude jméno jako například Pavel Novák, tak těch informací na tom internetu jako najdu tolik, že vlastně ten svůj cíl dokážu úplně dobře identifikovat. Takže úplně nejlépe vlastně k tomu open source intelligence, k tomu získávání dat z veřejných zdrojů, veřejně dostupných zdrojů, tak tam bych potřeboval například ještě k fotku nebo telefonní číslo, případně e-mail, abych si to dokázal spojit, vlastně ten cíl svůj, abych si to dokázal ty informace spojit a dostal z toho nějaký rozumný jako výstup. Každopádně 15 minut, to je jako hodně málo na OSINT, jo, ten Open Source Intelligence. Většinou, když jako děláme právě získávání informací o nějakém našem cíli, tak to může trvat klidně několik dní. Když to děláme opravdu kvalitativně, tak to klidně může trvat jako několik měsíců. Také druhý faktor, který tam hraje obrovskou roli, tak je vaše vlastně chování v digitálním prostoru i v tom fyzickém prostoru. Jo? Jako kolik informací o sobě sdílíte na sociálních sítích, někde na nějakých fórech, případně kde se pohybujete v prostoru univerzit nebo nějakých akcí, kde se fotíte a tak dále. Takže všechno, co jako sdílíte někam, tak nějakým způsobem jde najít. Ale 15 minut je opravdu málo, ale můžu toho najít klidně za pomocí automatických nástrojů opravdu hodně. Jak byste laikovi vysvětlil hlavní účel vaší práce? My děláme prakticky to samé, co hackři neetičtí, akorát s tím velkým rozdílem, že to děláme se souhlasem té oběti. A ten hlavní rozdíl je v tom úmyslu. Jo. My hledáme za pomocí podobných technik, metodik, jako hackři neetičtí, hledáme ty slabiny, snažíme se dostat do těch společností, buď i klidně fyzickým přístupem, nebo elektronicky. Snažíme se extrahovat nějaká tajemství, takže děláme průmyslové špionáže, děláme penetrační testy infrastruktur, jo, Wi-Fi sítí a podobně. Akorát s tím rozdílem, že my to neděláme za účelem způsobit škodu, nebo reputační, nebo nějakou finanční škodu. Nesnažíme se ty firmy potom ukrást informace a vydírat je, ale snažíme se najít ty slabiny, které v těch systémech mají, udělat jim nějaký report a pak si společně s nima na to sednout a projít to vlastně, jakým způsobem jsme se tam dostali a aby se to už dál nepovedlo těm hackerům neetickým, tak jak to pečnout. A v čem se vaše práce liší od běžného IT správce nebo bezpečnostního analytika, který má firmu pod dozorem? Tak bezpečnostní analytici, případně IT správci, nebo vlastně kdokoliv jako v IT oddělení té firmy, tak oni se často staví do role obránců, nebo respektive oni se snaží, aby ty systémy jejich fungovaly, aby byly dostupné, aby byly aktualizované, aby prostě zajistili chod té firmy. My jsme v roli útočníka, kdy my vlastně simulujeme reálné útoky na ty společnosti a snažíme se odhalit ty slabiny. Jo, u ty IT správci velmi často mívají, protože pracují prostě v tom samém prostředí, tak mívají takové klapky na očích, kde jako znají to, co dělají, ale už tam třeba nevidí nějaký širší prostě
perspektiv té bezpečnosti. Velmi často jsou naprosto vytížení provozem, takže vlastně ani jako nemají třeba čas se vzdělávat o nejnovějších trendech, nemají třeba čas na to aktualizovat některé bezpečnostní věci. Od toho tam vlastně nastupujeme my, který se snaží udělat tady tu práci navíc za ně, kdy oni buď nám poskytnou nějaké určité přístupy někam, kde se snažíme prostě útočit například v tom vnitřním prostředí, když se hacker tam zvenku dostane, nebo útočíme zvenku prostě na nějaké služby, mobilní, webové aplikace, jejich Wi-Fi sítě, případně jako sociálním inženýrstvím se snažíme někam dostat a pak upozorňujeme na to, co je misconfigured, kde jsou nějaké slabiny a dáváme jim doporučení, co s tím dělat. Jo, vlastně ta práce etického hackera na rozdíl od těch bezpečnostních analytiků je to, že my musíme mít ten scope těch zaměření a zájmů jako širší než oni, kteří se snaží vlastně zajistit chod a provoz té dané společnosti. A co vás osobně přivedlo k etickému hackingu? To si pamatuju velmi dobře. Byl jsem na základní škole, to mě bylo asi 12 let a měli jsme hodiny informatiky. A my jsme se tam učili nějaký úplný basics, nějaký basic HTML, učili jsme se tam pracovat s nějakýma těmi prvníma verzema Wordu. A já si pamatuju, že my jsme měli učebnu, kde bylo, 10 až 15 počítačů a náš pan učitel měl na svém počítači vzdálený přístup, aby se jako dohlížel, co tam děláme, jo, jestli děláme to, co máme. A mně se tenkrát nějak povedlo ovládnout ten jeho řídící počítač. A já jsem si napsal, protože jsem nevěděl, co s tím potom dělal, tak jsem si napsal baťák a to byl jednoduchý baťák, kde byl příkaz jenom na vypnutí té stanice, vypnutí počítače. Já jsem tenkrát dal do složky po spuštění a vynutil jsem restart těch několika počítačů. No a už samozřejmě, když je tam zapli a přihlásili se, tak se ty počítače automaticky vyply. No a jsem si tenkrát už si řekl, hele, to může být docela nebezpečný. No samozřejmě jsem potom nevěděl, jak to spravit, takže pak museli volat mému staršímu bratrovi, který mě k tomu už jako odmala tak nějak vedl k IT a potažmu kyberbezpečnosti. Stačilo ten počítač pak spustit bez příkazového řádku, což jsem nevěděl, protože mě bylo 12. Ale už tenkrát jsem vlastně jako ochutnal tak nějak, co je to proniknout do nějaký systému nebo udělat něco, co by se nemělo stát. A mezitím jsem se pak věnoval jako jiným projektům vlastně v dospělosti, ale vrátil jsem se k tomu, takže jsem si řekl, hele, tohle bych chtěl dělat dál a chci, aby mě za to lidi platili. No, tak jsem se dostal k etickému hackingu. To zní jako splněný sen? Absolutně. Tak super. S vaší profesí se pojí spousta popkulturních představ. Tma, kapuce na hlavě, zelený kód, že jo, na tom černém pozadí v té obrazovky. Co je podle vás největším mýtem o etických hackerech, nebo třeba i obecně hackerech, se kterým se v české společnosti stále setkáváme, nebo v popkultuře, že jo, nejenom v České republice? Mm-hmm. Tak ta stereotypní představa na mě konkrétně sedí. Akorát s tím rozdílem, že ten zelený kód se blbě čte, tak ten text mám v jiných barvách. Ale je to moc retro, jo? Retro. Jako blbě se to v té konzoli čte. Tak to je asi na každém prostě, jak pracuje, takhle, můj kolega Lukáš, ten vlastně zakladatel naší skupiny, tak ten by úplně nejradši pracoval někde z pláže prostě s kokosem v ruce. Jo. Takže my nemáme úplně jako potřebu se skrývat za nějakou rouškou anonymity, nebo aspoň zdánlivě ne. Takže my nepotřebujeme být zahrabaní jako v nějaké díře a v temnotě, ale je to fakt jako jenom o preferencích, jak kdo v jakém prostředí jako pracuje. Jako takový mýtus, asi s čím se nejčastěji setkávám, tak
po nás občas lidi chtějí, abychom udělali jako něco nelegálního. Jo, například tohle by se nám hodilo pohackovat nějakou konkurenci. Nebo něco takového. Jako opravdu se mě na to lidi občas ptají. Tohle... Nejenom ze srandy. Asi nevím, asi nemám social skills na to identifikovat. Ale jako etičtí hackři nelegální věci rozhodně neděláme. To bychom jako velmi rychle skončili. To jako stačí jako jednou dělat něco blagatového a jako konec. Takže ne, rozhodně neděláme nelegální věci a vždycky jako při jakémkoliv projektu vlastně jednáme na základě nějakých předem stanovených requirements s těma zákazníkama. Takže asi tohle je takový největší mýtus o etických hackerech, no. Protože to hacker, jak jste říkal, jako pejorativní prostě nádech to určitě má. Vy v rámci vaší společnosti pořádáte také odborná školení hackingu. Jakým způsobem právě zajišťujete, aby toto specifické know-how nebylo zneužito k neetickým účelům? To je dobrá otázka. Tak na to se nás taky často lidi ptají. Asi bych na to řekl, účel těch školení není udělat z lidí hackery. Jo, to jako máme 2 typy takových školení. Jeden je nenech se hacknout, to je na jeden den vlastně pro koncové uživatele, kde ukazujeme, jak někteří hackři můžou postupovat, takže jsou spíše jako vysvětlení třeba pro zaměstnance nebo širokou veřejnost, proč teda by neměli strkat cizí flešky jako do počítače, co se může stát, že fleška může být klávesnice, jak když vám volá někdo na telefon a zobrazuje se prostě číslo, jako které znáte, tak to nemusí volat to číslo, které se tam zobrazuje. A takže tam jako ukazujeme prostě praktické ukázky těch útoků a často jako vysvětlujeme, jak si ty útoky dělají, ale ani za tento jeden den, ani za třeba 6 dní, kdy máme jako opravdu to odbornější školení pro IT lidi, tak nikoho hackovat nenaučíme. To možná nejde ani za 6 měsíců. Jo. Ten účel je spíš předat ty informace, jak ti hackři reálně pracují, jaký metody k tomu používají a proč se chovat tak, jak je to často doporučený. Jako hlavně v korporátech nebývá úplně často vysvětlený, proč prostě mám na pracovní stanici jako whitelistovaný zařízení nebo mrtvý prostě USB porty a tak. Tak my jako vysvětlujeme, jak přesně ty útoky fungují. A když to ty lidi pochopí, tak je jako větší šance, že se ty zařízení nebo ne nařízení nebudou snažit nějakým způsobem obejít a udělat ty firmě problém. Kdo jsou dnes vaši nejčastější klienti? Jsou to velké technologické firmy, ty korporáty, nebo nějaké státní instituce, startupy, středně velké podniky? Ten scope je jako velký. Děláme penetrační testy jako za desítky tisíc korun. Může to být prostě pro školky, dělali jsme spoustu školek. Můžou to být malý podniky, opravdu jako vlastně jako cokoliv, co má nějaké zařízení, které se dá pohackovat, tak to můžeme pohackovat. Nejčastější možná klienti bych řekl, že jsou spíš střední a větší podniky. Děláme jako banky, pojišťovny, děláme firmy, co mají 1000 zaměstnanců. Jo, to už jsou potom jako většinou větší penetrační testy. A i ty penetrační testy, jako my máme takový 3 hlavní streamy. První jsou penetrační testy, tam máme open source intelligence, máme tam infrastruktury, jo, vnější, vnitřní, děláme Wi-Fi sítě, děláme testy sociálním inženýrstvím. Prostě klasický penetrační testy, takový jeden z hlavních streamů. Do toho počítám samozřejmě red teaming, kterým se zabýváme. Potom takový ten druhý stream, jak jsem zmínil, jsou ty školení. A pak je třetí stream, tak to jsou zajímavější zakázky, o kterých jako bohužel kvůli NDAčkům nemůžeme moc mluvit, ale zabýváme se hlavně, abych to shrnul, bojem proti cizím mocnostem, který se u nás snaží dělat neplachu. Zmínil jste tady red teaming, co to je? My jako Red Team členové jsme vlastně na straně těch útočníků, kdy útočíme na firmu prakticky jakýmikoliv prostředky, že nedostaneme většinou žádné přístupy a postavíme se prostě před banku například a máme nějaké určité cíle, nějaké requirements a snažíme se pohackovat
pohackovat tu banku různými způsoby. Jo. A většinou to zahrnuje jako docela silný fyzický social link, kde se snažíme jako fyzicky proniknout do té banky, připojit prostě do interní sítě nějaké naše zařízení a pokud jsou to ty zakázky jako velký, tak se na to připravujeme opravdu pečlivě, kde například se třeba i hlásíme jako falešní zájemci na pohovory, abychom se dostali do prostor, kam bychom se neměli dostat. Tam právě pohazujeme flashky s malwarem a podobně. Takže red teaming je jako za nás vlastně celkově ten ofenzivní boj jako bez jakýchkoliv přístupů proti takzvanému tomu blue teamu těch obránců v těch firmách. Ten útočník má většinou výhodu, že je útočník a ten obránce to má většinou složitější, že to není třeba jako v nějaké válce, kde většinou jako bránit jako nějakou pevnost je jednodušší. V tom kyberprostoru to je naopak. Můžete to nějak popsat, čím to je? Určitě. Když si to vemu z praxe, tak můžu dát příklad například na ransomwareových skupinách. Jo. Útočníci, kteří chcou opravdu dělat ty špatné věci, tak oni se jako nechcou rok nikam prolamovat, pokud to opravdu nejsou nějaký třeba APT skupiny, které opravdu potřebují zaútočit nějaký vojenský cíl a mají jako neomezený rozpočet a čas. Tak ty reální útočníci se většinou nechcou jako složitě někam prolamovat, prostě obfuskovat nějaký bezpečnostní mechanismy a tak. To jako většinou probíhá tak, že oni se na nějakou firmu podívají, mají k tomu do internetu má firma vystrčený nějaký zařízení, tak oni jako do toho pouknou párkrát, jo, podívají se, jestli jako mají tu obranu na nějaké úrovni, kdy to ještě dává, nebo pro ně už nedává smysl. A pokud opravdu tam ten defense jako je, tak jdou dál. Jo. Jako většinou ty reální útočníci, když jim jde o zisk, protože ty ransomwareové skupiny jsou vlastně dneska jako business, jo, prakticky jako s korporátním řízením, tak jim jde prostě o peníze a o to, aby to bylo efficient. Jako slyšel jsem i o případu, kde jedna ransomwareová skupina poslala i dotazník spokojenosti jako po tom samotném útoku. Jo. Takže opravdu jako oni se určitě chcou zlepšovat. A jako jeden z důkazů, že ty ransomwareové skupiny opravdu jsou už prakticky jako firmy, které útočí. Oni mají svoje affiliate programy. Ono existuje třeba něco, čemu se říká malware as a service, kdy nějaký schopný hacker, nebo rádoby schopný hacker, je může kontaktovat a říct jim, hele, chci si půjčit prostě váš malware, mám tady nějaké potenciální oběti a oni řeknou, OK, tady máš ten malware, funguje to takhle a mají často jako lepší, ty ransomware skupiny mají často lepší support než Microsoft, jo. Jako opravdu jako na technickou úroveň mají obrovskou. No a vlastně ty affiliate lidi, tak ty potom útočí na ty svoje oběti a šifrují jim třeba data a pak to posílají ty ransomware skupině, která chce po nich následně výkupný a tak. Takže jako opravdu mají ty svoje metody mají poměrně dobře propracovaný a jsou nebezpeční. Když se podíváme na praxi běžného uživatele, kde podle vás dnes děláme největší chyby? Co jsou ty nejčastější otevřené dveře, které útočníkům nevědomky necháváme k dispozici a na co bychom si měli dávat pozor v každodenním používání technologií? Tak to je určitě oversharing informací, jo, jako sdílení informací online o sobě. To je jako ta osintová část, vlastně kdy ten útočník hledá tu nejlepší oběť pro sebe. Tak to je opravdu nebezpečný, co sdílíme. A teďka to není jenom o nás, ale co sdílíme, jako například často vidím, kde lidi fotí svoje děti, svoje známé a prostě sdílí to všude. A teďka třeba se to nemusí jako týkat ten útok konkrétně jich, ale když se nějaký hacker chce zaměřit na nějakou firmu, chce získat spoustu nějakých materiálů, který může potom použít k vydírání těch zaměstnanců, aby něco spustili, například takhle vědomě. Takže jako největší nebezpečí vidím asi jako ve sdílení těch informací, co my jsme vlastně ochotní o sobě jako dát někam online.
Takže to je to největší nebezpečí. No a samozřejmě neaktualizované služby, no, když jako lidi odkládají aktualizace, používají prostě staré služby, které mají už v sobě nějaké zranitelnosti, které už jsou poměrně známé, tak útočníci je můžou jednoduše využít. V tom kontextu oversdílení, jaký je váš názor na LinkedIn? Protože běžný sítě, ano, tam sdílíme nějaký fotky, naší polohu možná, ale na tom LinkedInu přece jenom člověk je schopný sdílet obrovské množství informací. Co si o tom myslíte? No zrovna LinkedIn, tak ten používáme velmi často při útoku na firmy, jo. Protože tam se krásně dá vyfiltrovat, ty zaměstnanci se těch daných firm se tam krásně dá vyfiltrovat, vidíme na jakých pracují pozicích, co tam sdílejí za příspěvky, často vidíme jejich zájmy, jména, s kým jsou v kontaktu, s kým se baví a tohle je třeba naprosto zlatý důl na phishingové útoky, jo. I na sociální inženýrství, když se prostě snažíme někam dostat, teďka nedávno jsem šel do nějaké firmy, nejmenované firmy a byl tam nějaký člověk konkrétní a já jsem si zjistil z otevřených zdrojů, že bude mít nějaký meeting, tak jsem si zjistil jeho jméno, co přesně dělá, o co se zajímá, kdo by za ním mohl chodit na schůzky. Já jsem přišel do té firmy, říkám, jdu tady za panem XY, jsem tady prostě nějaký poradce něčeho a dostal jsem se, někdo mě usadil prostě do nějaké místnosti, odešel, nehlídal mě, tak už jsem tam mohl dělat, co jsem chtěl, mohl jsem rozhodit, říkám, nějaký malware prostě kolem sebe, mohl si ukrást nějakou pracovní stanici a už jsem prostě byl někde, kde nemám být, jenom díky tomu, že jsem měl nějakou informaci například z LinkedInu. Takže nejčastěji to používáme k těm phishingovým kampaním. Jaký je poměr útoku využívajících chyb uživatele, nějaká jako lidská chyba, oproti slabinám softwaru? Mhm. Tuhle statistiku asi jako nikde nenajdete. To nikdo podle mě jako nedělal úplně tuhle statistiku. A taky jako záleží z jaké oblasti. Jako v každém systému, v každé firmě vždycky ten nejslabší bezpečnostní článek je člověk. Jo. Můžete mít prostě next gen firewally, můžete mít úplně nastavenou bezpečnost po strop, ale když tam bude člověk, který jako ten malware spustí, klikne na něco, co nemá, tak to může být jako konec a může to jako znehodnotit veškeré ty bezpečnostní opatření, co tam jsou. Takže já bych řekl, že jako na člověka se útočí nejčastěji. To vidíme i na takový ty skemy, kde volají lidi, že jo, váš účet byl napaden, pošlete někam peníze, to je prostě útok jako na člověka. Proč útočit na tu banku, která jako investovala prostě obrovský peníze, obrovský prostředky do kyberbezpečnosti, když můžu jako jednoduše přesvědčit nějakou paní, nějakého pána třeba ve starším věku, že někdo si na něj bere půjčku, musíte rychle poslat peníze sem na ten účet a ten člověk všechny ty prostě autorizuje ty příkazy a dostanou se někam. Na druhou stranu bych možná řekl, že jako četnější útoky probíhají jako neviditelně, kdy opravdu jako pomocí nějakých nástrojů, co vyhledávají služby otevřené prostě do internetu, tak ty útočníci vyhledávají třeba konkrétní službu, kde znají tu konkrétní zranitelnost a jako masově to vyhledávají, pak na to útočí, takže často to bývá o náhodě, ale řekl bych, že úplně nejsou nikde uvedeny nějaké statistiky, jako co je častější. Všechno má svůj význam v tom daném sektoru, v tom daném zaměření. Rozumím. Já jsem rád, že mluvíte jako z té zkušenosti, z té vaší. Žádnou statistiku bych po vás ani nechtěl stejně. Kdo dnes vlastně stojí na té druhé straně, tedy na straně útočníka? No to může být kdokoliv. Opravdu to jako může být kdokoliv. Může to být organizovaná skupina, může to být nějaký jednotlivec. Jo. Jak teďka nedávno byl takový případ toho mladého ruského člověka, který stál za Lockbitem, tak nejdřív se jako myslelo, že to jako zodpovědná za to nějaká velká skupina a on to vlastně kódil, on ten ransomware kódil jako jeden člověk. Jo. A doteď je na svobodě v Rusku, pěstuje si záhonek někdy u Moskvy. Takže to jako může být opravdu kdokoliv.
Jsou to No. primárně nějací geniální samouci. Vy jste říkal předtím, že to naučit se hackovat nebo něco takového netrvá jako týdny, ale jako vyšší řády měsíců, tak jsou to nějací jako edukovaní lidi, kteří mají třeba za sebou nějaké vysoké školy, nějaké VUTčko nebo něco. Jo, to řadu měsíců, možná spíš let, pokud ne desítek, tak určitě spíš let. Určitě ty geniálně samouci tam jsou. A zase, ta statistiku úplně jako nemám. Tady funguje nějaký information bias. Jako když někoho chytěj, tak asi není tak geniální, nebo prostě někdy udělal chybu. A jako většina těch hackerů, který nejsou odhaleni, který jako dál fungujou, tak z nich by se měla spíš dělat ta statistika, kdo to jako většinou je, kdo je ten úspěšný člověk. No. Asi na to nedokážu úplně přesně odpovědět. Rozumím. Jaký je nejběžnější postup při etickém hackingu a jaké jsou jeho hlavní výzvy? Největší výzvy a postupy. Tak ten postup je poměrně jasný. Tam pokud mluvíme o těch penetračních testech, tam se kontaktujeme vlastně s tím daným zákazníkem, řekneme si nějaký requirements, řekneme si, co je potřeba udělat a začneme dělat penetrační test a výstupem toho je vlastně nějaký report, který obsahuje seznam těch rizik, seznam zranitelností, toho, co se nám povedlo, co jsme pohackovali. A to se následně řekneme prostě jak fixnout, jak zapečovat, aby se to už nepovedlo tomu útočníkovi, tomu reálnému útočníkovi, který má ty úmysly špatné. A největší výzvy, tak tam to vidím určitě jednoduše, tak to je součinnost ze strany zákazníka. To je jako velká výzva. Občas, protože ti IT administrátoři nebo týmy, co tam jsou v těch firmách, tak jsou jako hodně vytížený. A já chápu, když nám někdo někam dává přístup prostě na nějaký třeba interní pentest, nastavuje nám VPNku nebo dává nám prostě výjimku na naše IPiny, whitelistuje nám IPiny, tak často je to jako pár kliknutí, ale když potom někdo onemocní nebo mají prostě nějaký problém, nějaký bottleneck prostě v té dané firmě, tak to se často protahuje prostě na dny, týdny a ty prvotní součinnosti jsou občas hrozný pain, ale jako to se stává, to je asi jedna z těch hlavních výzev. No. Ta druhá, tak to je držet krok. Prostě aktualizovaný nejnovější typy útoků, prostě opravdu jako vzdělávat se v oboru. Proto my třeba pracujeme nějakou část roku jako intenzivně na projektech a tu další část roku opravdu se jako dál vzděláváme, cestujeme a vzděláváme se. Co je nejčastější slabina, kterou útočník využije díky informacím z internetu? To je dost podobná otázka. Vlastně, co jsme tady měli, jak jsem říkal, nejčastější slabina záleží jako na té oblasti. Může to být člověk, může to být opravdu jako vyhledávání zranitelnosti jako v konkrétním nějakém zařízení. Z toho technického hlediska jsou to třeba uniklá hesla nebo spíš něco jiného? Pokud někdo jako vyloženě chce jako zaútočit na lidi, nebo ne prostě dostat se jako do nějakých uživatelských profilů, tak uniklá hesla, credentials jsou jako velkým problémem. Jako děláme to i pro firmy, že se snažíme stahovat vlastně data z infostealerů. To jsou takový malware, který vyskrýpuje hesla třeba z prohlížečů, může vám prostě sebrat nějaké soubory z počítače a my potom tady tyhle data hromadně kupujeme a můžeme v nich vyhledávat prostě jednotlivý keywordy, jako grepujeme si tam názvy jako firem, jako třeba domény, nebo případně ty e-maily, ty zaměstnanské e-maily a díváme se, jestli jim nelíklo heslo. A
pokud ten infostýler je v nějaké té dané firmě, tak to je docela výhra pro nás, protože vlastně velkou část, když děláme třeba red teaming, tak pro nějakou banku nebo tak opravdu jako těch uživatelích si vyhledáváme všechno, včetně tady těch uniklých dat. A je to jako poloviční výhra se prostě dostat opravdu někomu jako do nějakých různých profilů a tak. Taky, co je hodně silný, co lidi často dělají, takže recyklují hesla nebo používají soukromá hesla pro firemní prostředí. Jo. A my vlastně v těch uniklých datech dokážeme vyhledávat i podle těch hesel, takže když někdo použije heslo, nevím, kobylka 1, 2, 3, 4 hvězdička, tak použije to na Netflixový účet a použije to potom i na různé další účty, tak my se dostaneme i do těch dalších účtů, protože my třeba nevíme, že má účet na Facebooku, účet na nějaké sázkovém portálu, ale my si to vyhledáme podle toho hesla a pokud je to v těch uniklých datech, pokud mu ty oběti to vyskrejpuje vlastně ty hesla z toho prohlížeče, tak my si to dokážeme všechno vylistovat a prakticky máme jako celý jeho život. A velmi často, když lidi mají nějaké svoje anonymní e-maily, tak na to taky používají třeba stejná hesla, jak na svůj hlavní e-mail. A že někdo jako nechce jako aby viděl, že je zaregistrovaný na nějakých konkrétních stránkách, tak to taky dokážeme najít podle toho hesla, pokud je stejné. Nebo je tam nějaká jiná jako variace toho hesla, tak to taky není problém často. Při vaší práci se pravděpodobně dostáváte k velmi citlivým datům, ať už to, že jste teď zmínil, že lidi se přihlašují někam, kde nechtějí, aby o nich bylo známo, kam se přihlašují. Kde je pro vás osobně ta pomyslná hranice, co už je v rámci testování přes čáru, i když je to třeba technicky možné? Na ten civilní prostor, já bych řekl, že jasný hranice jsou requirements, jo, aby to prostě bylo v těch legálních mezích. A ty requirements jsou jako svatý. Nemůžeme udělat nic, co by bylo nelegální, nebo zasáhnout někomu vyloženě jako do soukromí, pokud si to ten člověk sám neobjedná. Takže jako co se týče vyhledávání těch dat, my nezasahujeme při vyhledávání dat třeba o firmě, jako zaměstnancech nějaké firmy, my nezasahujeme do jejich soukromí, my se nepřihlašujeme do jejich účtů. My se snažíme jenom shromáždit co nejvíc informací, které by byly použitelné proti té firmě. Jo. Jako samozřejmě můžeme to potom i těm zaměstnancům jako pro ty dané firmy jako reportovat, že do reportu dáme, hele, jo, a ten člověk má pravděpodobně malware v počítači, protože tam měl spoustu soukromých věcí, pravděpodobně to není na vašem firmním počítači, myslíme si to proto a proto. Samozřejmě můžeme jako reportovat, ale ta hranice jsou 100% requirements. Co se týče jako už toho necivilního prostředí, tam jako zase jsou to requirements, prostě to, co máme zadané, ale to je potom otázka jako na asi etiku. Když se bráníme proti cizím mocnostem, tak kam až můžeme jako zajít v rámci té obrany, případně nějaké ofenzívy. Tam to asi nemůžu úplně jako blíž komentovat, abych neporušil nějaké NDAčko. A nějaký etický kodex máte definovaný? Etický kodex, tak to jsou vždycky requirements. Chováme se tak, abychom dělali všechno legálně, abychom se drželi v těch domluvených hranicích a neporušujeme dohody. Doposud jsme se pohybovali spíše v komerční a civilní sféře, vy se však intenzivně věnujete i bezpečnosti ve vojenském prostředí. Jak moc se liší uvažování útočníka, když jeho cílem není finanční zisk, ale je to něco jiného, je to získání třeba nějaké strategické výhody na bojišti, nebo ohrožení životu v konkrétních jednotkách, nebo něco podobného? Velmi. Tam se to liší opravdu jako velmi. Já bych možná poupravil jenom jednu věc. Ten finanční zisk je jako často taky motivem v té vojenské oblasti, kde například i ruský APT skupiny, když hackujou západní instituce, armády a snaží se získávat informace, tak oni mají jako velmi často na to skoro neomezený čas a prostředky, ale stále jako ta finanční motivace tam je pro financování vlastně toho chodu, pro financování války. Takže tam
tak to funguje. A jak se to liší? No asi tím, že mají prostě neomezený, skoro neomezený rozpočet a snaží se já bych řekl, že jdou více do hloubky a opravdu se snaží ty útoky mít propracované, připravují se na ně dlouho. Já jako jsem v kyberbezpečnosti hrozný nováček, jo, ale přijde mi, že jak jste říkal, že v té civilní sféře tam je to většinou jako finanční zisk a když by to mělo nějaká ta akce trvat až moc dlouho, no tak se na to vykašlou a prostě půjdou na nějaký jednodušší cíl. Tady třeba mají zadané, já vím, od nějakého vedení jako nějaký cíl a jak říkáte, se na to jako připravují dlouho a ta akce taky trvá jako dlouho, že to jsou jako ty persistent attacks, ty APTčka, není to jako... Jo. Přesně tak. Oni se prostě snaží velmi často jako dosáhnout svých cílů, vyhrát válku, takže pokud ten cíl daný má implementovaných jako spoustu i klidně pokročilých bezpečnostních opatření, tak oni se snaží všema způsobama tam proniknout. Říkám, mají na to neomezený čas, neomezený rozpočet a to je ten hlavní rozdíl oproti té civilní sféře, kde se v té civilní sféře prostě snaží tou nejjednodušší cestou. Samozřejmě i v té vojenské se snaží tou nejjednodušší cestou, ale pokud ten jejich daný cíl má jako pro ně strategickou hodnotu, tak jako se toho nepustí. Kde je hranice mezi kybernetickým bojem a informačním bojem? Prolínají se nějak? Ta hranice je velmi tenká, velmi často. Já bych to vysvětlil asi tak, že ten kybernetický boj, že to si představte, že přijde k vám člověk domů, vylomí zámek, vypne vám elektřinu, vykrade ledničku, nainstaluje vám kamery a mikrofony, pak odejde a třeba se občas vrací a pokud tu ledničku doplníte, tak ji vám zase vybílí a natáčí vás, jako doplňujete. To je jako kybernetický boj. Ten informační je spíš takový člověk, který stojí před domem s transparentem, s cedulí, snaží se vás přesvědčit o svojí pravdě, buď propagandou, nebo prostě šířením informací jakýchkoliv. Takže ten informační boj je spíš takový. Prolíná se to jako ve chvíli, kdy se třeba jedná o sockpuppetové účty na sociálních sítích, jako například, jak jsme se bavili o tom LinkedInu, tak určitě jako ruské služby se soustředí na šíření dezinformací a propagandy na těchto sociálních účtech a už to není jenom informační boj, ale vyloženě, když mají ty fakeové účty, tak tam obcházejí prostě nějaký KYC, už jako je to aspoň nějaký light hacking, kterýmu se tam jako věnujou a tam bych řekl, že se to už trošičku prolíná jako s tím kybernetickým bojem. Tak ta hranice je jako velmi, velmi tenká. Ale když by to byla špionáž a třeba by ten nějaký hacker, když vy jste použil jako tu připodobnění, kdyby se jenom zajímal o to, kdy tu ledničku doplňujete a je to nějaká špionáž, je to informační boj nebo už je to kybernetický boj? Špionáž, tak to bude určitě kybernetický boj. Pokud nějaký sledování, tak kybernetický boj. Jo. Před 16 lety se Spojeným státům a Izraeli podařilo sabotovat íránský jaderný program pomocí červa Stuxnet. Jak se od té doby rozšířily možnosti kybernetických útoků způsobovat kinetické škody? Uvedl byste případ podobně zásadního úspěchu ze současnosti, nebo to byla taková výjimka, co se stala? Stuxnet, ten byl jako výjimečný v tom, že byl neuvěřitelně propracovaný. A jako kdyby to někoho zajímalo, tak se o tom může pustit různý dokumenty, ale skvělá je kniha Countdown to Zero Day, se to jmenuje. A ten tam vlastně docela dobře, je to pěkně popularizovaný, když jsou tam jako techničtější věci, tak dobře popisuje vlastně to, co se tam tenkrát stalo. Jo, jako je slavný ten případ hlavně proto, že měl vlastně takový první opravdu jako fyzický reálný dopad, ten kybernetický útok jako na nějaký fyzický objekt, kde oni vlastně
pravděpodobně Izrael se spoluprácí s US vyvinuli malware, který nějakým způsobem dopravili do Natanzu, do výzkumného střediska pro prostě jaderný výzkum, vlastně takové středisko pro obohacování uranu. A oni tam ovlivňovali rychlost těch centrifug, který tam obohacoval ten uran jako postupně, strašně nenápadně. Oni tam, myslím, že útočili na Siemens PLC, prostě na takovou, na konkrétní zařízení. A on právě neskutečný hype tady je ten případ jako dostal proto, že oni objevili vlastně 4 zero day prostě exploity, který by měly jako na black marketu jako neuvěřitelnou hodnotu. Jo. Takže tam prostě bylo jasný, že do toho byly investovaný jako miliony, možná miliardy dolarů. Jako do toho výzkumu vývoje a jako speciální to bylo v tom, že tenkrát se jako cílilo ne plošně na strašně moc různých zařízení a objektů, ale že to bylo jako velmi specifický. Jako od té doby určitě to byla jedna z takových těch jako prvních obrovských věcí. Nedokážu asi srovnat, jestli se stalo něco podobně velkého, ale můžeme to sledovat například při válce Ruska proti Ukrajině. Tak byly útoky na energetiku, myslím v roce 2015-16 na jejich infrastrukturu, kde jako došlo nějakým blackoutům a tak. Teďka, jak je konflikt s Iránem, tak tam Izrael vlastně, myslím, releasovali nějaké informace o tom, jak sledovali pomocí dopravních kamer to jako jejich vládní představitele a tak. Takže jako ten kybernetický boj dneska určitě má svoje obrovské místo ve všech válkách a všude. Ale byl to spíš exces toho, že ten kybernetický útok má až takový kinetický dopad. Já bych neřekl, že to byl exces, já bych řekl, že je to slavník, protože byl jako prakticky první takový jako veřejný s takovým dopadem, ale když se podíváme fakt na ten blackout na té Ukrajině, tak to ovlivnilo jako obrovské množství životů a vlastně jakýkoliv kybernetický útoky, třeba ať už jsou na nějaké bezpečnostní systémy, na různých jako jaderných zařízení nebo nějaké energetiky a tak, když jako někde vypnou nějaké bezpečnostní opatření, může to někoho zabít a tak. Takže já bych řekl, že opravdu se o tom mluví protože to byl ten jeden z těch prvních nebo první opravdu jako velký případ. Takže není to zas tak ojedinělé, jak třeba někteří můžou o tom mluvit. Dá se předpokládat, že to bude častější? To si myslím, že určitě. Jak se v komunitě kybernetické bezpečnosti vnímá závislost Evropy na amerických big tech produktech vzhledem k tomu, jaká je současná geopolitická situace? Americký big tech produkty, já si myslím, že s nimi jako nejsou takové problémy. Jo, to asi záleží samozřejmě, koho se jako bojíte. Ale největší jako riziko je zůstat, jak říkáte, závislý prostě na jedné straně. Já bych úplně nepodkopával důvěru v té jako big tech produkty, ale rozhodně bych podporoval diverzifikaci, kterou tady jako potřebujeme, aby prostě stát se může jako cokoliv, abychom měli alternativy ke všemu. Jako dobrý příklad tady tohle je třeba firmware ve stíhačkách. Jo. A když jako si někdo kupuje od US stíhačky, tak oni mají jako kill switch v těch stíhačkách, že to můžou jako kdykoliv vypnout. A například Izrael tady v tomhle tom pokročil. Myslím, že dostali jediní asi jako povolení, jestli s tím dělat, co chtějí. Nejsem si teďka úplně jistý. Myslím si, že máte pravdu. Jo, myslím, že jako jediní. A samozřejmě to je jako extrémně nákladná věc, jo, jako na to taky každá země úplně nemá peníze. Třeba Česko na to určitě nebude mít prostředky ani jako dostatečný počet lidí, co by se tomu mohli věnovat. Ale prostě mají vlastní firmware v těch stíhačkách, protože prostě Izrael jako nevěří nikomu, což možná asi dělá dobře, proto tak dlouho existují.
Vojáci často mohou vypouštět informace, které lze využít k jejich lokalizaci nebo identifikaci. Jakými způsoby k těmto únikům dochází nejčastěji? To je velký problém. A taky jako nemá úplně jednoznačné řešení. Já si vysvětlím proč. Vojáci často u sebe mají osobní telefony, chcou prostě zůstat se svými blízkými v kontaktu. Jo? Když konkrétně třeba budeme mluvit o Ukrajině, tak jezdí na frontu, prostě je to nebezpečný, taky se už nemusí dožít dalšího dne. A často si volají jako online se svými blízkými, posílají fotky z fronty, posílají fotky z kasáren, všude možně. A to je jako bezpečnostní riziko, je to obrovský z několika důvodů. Za prvé na těch fotkách se může prostě zachytit prostě čísla různých vozidel. Může se podle toho, samozřejmě podle klidně několika pár stromů někde lokalizovat přesně, kde ta fotka vznikla. A ten nepřítel může pomocí prostě osintových technik sledovat jako pohyb například těch jednotek, může odhadovat jejich počet, jejich jako nějaký intent a tak. Takže to je jako obrovský riziko. Pak je tady ta druhá věc, vlastně to, co se jako běžně dělá, i přesto, že ten voják si říká, hele ne, já to nikam nezdílím, já to nedávám na sociální sítě, přece jako to bych neudělal, chápu, že to je jako riziko a to posílám jenom svým blízkým. Ale to taky může být docela problém, protože nepřítel samozřejmě cílí tady na ty vojáky a cílí na nich různýma způsobama. Buď může samozřejmě jejich rodinný příslušníky třeba něčím vydírat, nebo ty samotní vojáky by jim poskytovali prostě intel. Ale co jako velmi častý, řekl bych jako asi nejčastější, tak to, že ti vojáci často používají třeba seznamovací aplikace, nevím, třeba Tinder, a ten nepřítel tam vytvoří prostě falešní profily nějakých slečen, Ukrajinek, Rusek a potom tady ten nepřítel pak vyhledává lidi, kteří mají nějakou vojenskou hodnost, například tam mají uniformu a tak dále. A pak je pomocí různých sociotechnik přesvědčují, aby jim poskytli nějaké informace, jako nějaké důvěrné nebo tajné informace, nebo je přesvědčují například už jako v pokročilých stádiích nějakým sabotážím. A tady tohle jako hodně lidí si říká, že ne, já bych přece na to nenaletěl, jo. Já si s nima třeba jako zavolám, nebo hele ne, já s nima komunikuju už jako rok, 2, 3, jo, já ty lidi znám. Tak pokud je jako neviděli naživo, a ani to, když je viděli naživo, nemusí jako znamenat, že nepracují pro cizí mocnost nebo pro nepřítele. Ale i to, že s nima třeba komunikují jako už dlouho, tak nic nezaručuje. Jo? Jako, ty sociotechniky jsou propracovaný. Ty lidi komunikují jako běžní lidi, ty lidi se jako ty profily třeba těch slečen, tak oni se můžou s těmi vojákama jako pohádat, můžou mít charakterové vady jako schválně a tak prostě jsou tam jako manipulační techniky, které mají přimět tomu vojáka jako věřit, že hele, tohle je reálný, čeká mě někde láska, má o mě strach, tak já ji budu posílat prostě každý den, kde jsem, kde se pohybuju, aby ona mohla sledovat, jestli naše pozice nedostaly zásah, protože se bojí. Jo, takže tohle je jako obrovský riziko a ti vojáci o tom vůbec nemusí vědět, komu ty informace tak dávají. A to, že někoho vidí jako online na nějaké kameře, tak deepfake je poměrně už jako dneska jednoduché udělat, jednoduše přesvědčivý a to může být jako velký problém. Ale samozřejmě můžou zatím stát jako opravdu reálné slečny, které tuhle práci dělají. Jo. Tohle to není jako nějak technicky tak strašně složitý, aby tohle nedokázali udělat. Já jsem zrovna před asi půl rokem jsem četl zajímavý článek o Ukrajinkách u fronty, který právě se snaží přesvědčovat Rusy, kteří mají u sebe telefon seznamovací aplikace, aby buď se vzdali, nebo aby jim poskytovali informace. Takže jako dělají to určitě obě strany. Zní to podobně jako dokument v síti. Ten vyšel kdysi, když jsem byla ještě na Gimplu, ale aspoň si dokážeme představit, jak to asi funguje. Je to srovnatelné?
No, já jsem ten dokument viděl. Ale nevím, jestli je to úplně srovnatelný. Já si myslím, že na tom bojišti je to mnohem propracovanější a že zrovna v dokumentu sítě, kde jsou ti predátoři, tak i přesto, že nepochybuju, že někteří z nich jsou inteligentní a manipulaci jako ovládají poměrně dobře, tak na tom bojišti opravdu tam jde o jako spousty životů. Teďka jako neříkám, že nebo nezlehčuju tu situaci internetových predátorů a samozřejmě dětí. Ale ten válečný boj je mnohem lépe organizovaný a financovaný a neřekl bych, že se to dá úplně dobře srovnávat s náhodnýma predátorama na sociálních sítích. Ale ta technická stránka toho, že tam byly nějaký ty herečky, které vystupovaly jako, řekněme, děti a komunikovali s těma predátorama, telefonovali si s něma a snad se s nima i setkali, tak to je připodobnitelný? Určitě. Jo. Z tohohle pohledu bych řekl, že to jako připodobnitelný jako je. Ten dokument v síti, já pana Klusáka mám jako režiséra, člověka jako rád, tak tam to bylo koncipované pro veřejnost, aby se to jako všechno dokumentovalo, natáčelo, aby to bylo koukatelné, aby se vlastně na ten problém upozorňovalo a tam to bylo jako důležitý z jiných důvodů. Takže jako asi bych si zatím nepředstavoval jako v realitě takový velký štáb, který se snaží tohle dělat. Jako většinou to dělají jako jednotlivci vyloženě na tom válečném poli. Říkám, musí to působit jako hodně přirozeně. V síti bylo prostě propracovaný tak, aby to bylo jako dobře koukatelný a určitě to bylo zpracovaný výborně. Jako já jsem moc rád za to, že to vzniklo. Tak tím jsme se dostali trošku mimo, ale když se vrátíme zpátky na to bojiště, klidně zrovna to ukrajinské, jakou roli tam hrají novináři, civilisté nebo dobrovolníci v té kybernetické bezpečnosti, ať už je to úmyslně nebo neúmyslně? Jo, tak teď se mě vybavila taková skvělá fotka, kde jeden civilista, ten turista, ruský turista, vlastně, když byl Krym okupovaný, tak se vyfotil, myslím, že to bylo nějaký PVOčko, prostě nevím přesně, co to bylo za vojenské zařízení, ale udělal si krásnou fotku na Krymu s nějakým vojenským zařízením a oni několik hodin na to, ukrajinská armáda to zařízení zničila, protože identifikovali přesnou pozici, kde je. A pak na sociálních sítích někde sdílela poděkování tomu turistovi za to, že se s nimi fotil. Takže jako určitě tady ty operační jako rizika tam jsou a když jako se cokoliv natáčí, jako novináři, ti musí být samozřejmě hlídaný, když někam jedou, jako co za materiály natočí, co kde zveřejňují, protože opravdu to může být jako obrovský operační riziko a ty tajemství jsou jako přísně střežený, takže jako není to asi o tom, aby se jenom cenzurovalo, aby se nevědělo prostě, jak ta válka vypadá, ale opravdu jako jde tam o život. Ta válka je hnusná věc a to tajemství se tam musí zachovat. Kdybyste měl definovat několik základních pravidel pro příslušníky armády České republiky, která dokážou eliminovat většinu kybernetických a operačních škod, jaká by to byla? Byla by zároveň odlišná od toho, co radíte běžným lidem a firmám? Rozhodně by to odlišný bylo. Nebo rozhodně to odlišný je. A mnohem paranoidnější. A člověk se jako musí chovat v tom kyberprostoru zodpovědně. To je jako běžný civilista, prostě jako zaměstnanec, prostě v prostředí. Musí se chovat zodpovědně a nešířit zbytečně příliš moc informací o sobě, o firmě, o okolí. Ale co se týče jako armády, ono se to tam jako ve mně hodně pře, protože já bych řekl, hele, nesmíte používat telefon, neberte ho nikam, nefoťte se, nikomu nevolejte, prostě dělejte to, co se vám říká a
To je jako tak krásně jako utopický, jo. Ale kdybych jako řekl tomu Ukrajinci, který zrovna se vrátil po několika měsících z fronty, ale neměl bys používat telefon, tak mě dá pěstí. Jo. Prostě je to na druhou stranu nějaká morální podpora, to, že jako vidí rodinu, vidí svoje děti, vidí svoje známí, příbuzný, sdílí s nimi něco, člověk jako je to sociální, potřebuje prostě něco sdílet. Ale kdybych jako měl dát rady, ale omezte to, nahraďte tady ty potřeby něčím jiným, protože když jako budete sdílet sice nějaký krásný fotky, selfiečka někde, to, co děláte, a to, co děláte, bude jako určitě zajímavý, tak může to prostě stát život vás a vašich kamarádů, vašich kolegů, jako nejenom váš, jo. Prostě půjdete potom někam v nepřátelském poli po lese a prostě najednou tma a konec. No. Sdílejte toho, co nejméně a prostě chovejte se opatrně, nenoste u sebe prostě zařízení, který není schválený, prostě o kterým jako neví vaši nadřízení a tak, protože nikdy nevíte, co kam posílá nějaký signál, kde jako vydává ten signál, co kam posílá nějaký data. Ale nikdy nevíte, je toho všude strašně moc. Takže takhle bych to řekl. No. A jako možná, pokud už jako máte potřebu něco sdílet, tak asi by to mělo projít nějakou jako kontrolou sekundární a rozhodně by tam měl být jako nějaký časový odstup. Jo. Jakože nikdy by se nemělo vůbec absolutně nic postovat jako real time. Vždycky byste měli jako počkat aspoň třeba pár týdnů, měsíc, to je jedno, až pak jako něco sdílet na sociálních sítích po nějakém schválení, tak takhle bych to asi viděl, pokud jako už fakt jako potřebujete, máte tu potřebu jako ty informace sdílet. A pokud potřebujete jako psychickou podporu ze strany jako rodiny nebo dávat jim jako vědět, tak vždycky přes nějaký prostě oficiální schválený kanál a nemyslet si, že vy to víte nejlíp, no, protože nevíte to, co nevíte a to může opravdu stát jako životy, no. Možná by se měla zřídit znovu pošta, obyčejná. To taky není bezpečný, že to se dá taky interceptovat. Každopádně. Ne? A navíc při jako obyčejný poště, tak někde je to potom na hromadě a pak to největší zranitelnost je, že někdo přijde a hromadně prostě otevře všechny dopisy. Nebo se stane tak v Pelíškách. Dostali jsme jasný rozkaz zničit diverzanta. Ano, no to asi nebude úplně řešení, jako nevracel bych se ke starým. Jako je fajn, že viděl při své práci jako v zahraničí, že konkrétně jako nejmenovaný vlády někde na Blízkém východě se bojí třeba kyberbezpečnostních hrozeb jako natolik, že mají jako vyloženě prostě analogové archivy, že jako nemají, že ty data prostě zapisují jako rukou a že nic nikam nedávají do žádných databází, to bylo docela vtipný. Takže jako jsou různý návraty ke starým zvykům, ano. Jak se projeví do budoucna třeba AI, ať už v kyberútoku nebo v kyberobraně? Nebo už se projevila? To se projevuje hodně. Vidíme to čím dál častěji. V tom útoku, tak já to asi popíšu z pohledu, jako, co to pro toho útočníka, jak mu to může pomoci. Mně jako hackerovi AI určitě usnadní a urychlí práce. Jo. AI těm útočníkům urychlí třízení dat, usnadní jako různé kontroly a prostě usnadní ty útoky a zrychlí je. Jo, mě při té práci, mě to jenom prostě zefektivní. Když budu cokoliv dělat, jak už je to open source intelligence, už jsou to prostě jakýkoliv jiný pentesty. Co se týče obrany, tak tam je to poměrně jako tak jasný. Ty AI tooly dokážou prostě číst 50-100 milionů prostě řádků kódu, to dokáže přečíst, dělat z toho jako kontexty, jo, dělat z toho nějaký závěry, což prostě fyzicky ten člověk, ten ajťák jako sám jako nedokáže prostě pokrýt. Takže tam určitě jako z pohledu obrany jsou samozřejmě zlepšení. Jo, jako bude se to dál vyvíjet, ale na tohle pole jako nejsem odborník. Co bude největší problém do budoucna? Nějaké falešné identity,
ty deepfake podvody nebo nějaké úniky dat, anebo to bude vždycky prostě ten lidský faktor, kde můžeme vždycky vlastně počítat s tím, že ten člověk není dokonalý a že se dá spolehnout na lidskou chybu. Já si myslím, že čím dál častější budou určitě útoky na lidi, deepfakey, přesně jak jste zmínil. Tohle to je největší riziko, to tady bylo a jako bude jako největší riziko, protože je to nejjednodušší cesta, jak přímě prostě jak okrást oběť. Jo. A když se koukám na to, jakým způsobem se to dělalo před nějakými rokama, jakým způsobem se to dělá teď, tak když se podíváme třeba na takový ty podvody, jo. Když vám dneska přijde e-mail hele, od nigerijského prince, pošlete někam peníze, nebo umřel nějaký váš příbuzný, prostě zdědil jste tady 1 000 000 euro, pošlete poplatek 5 000 euro, ať se uvolní prostředky. Pravděpodobně jako na to neskočíte. Jo. Ty maily choděj a jako choděj z děsivého důvodu, protože to funguje a nikdo na to skočí opravdu, ale jako většina lidí už se tady tomuhle vyhne. Co je jako problém, tak s postupem času se ty útoky zlepšujou a lidi jako sice opatrnější jsou, ale zároveň ty útoky jsou propracovanější. A já jsem teďka nedávno zaznamenal, zajímavý, že mě teda ta zpráva nepřišla, ale zaznamenal jsem, že velmi často se útočilo třeba i na IT správce a head of security a tak. Byly to WhatsAppové zprávy, hele, hlasuj tady pro Anežku, hlasuj pro Katarínu a byla to jednoduchý phishingový útok. Vlastně když jste klikli na ten odkaz, co vám přišel na WhatsApp, prostě ale hlasuj pro ně, tak se vám otevřela stránka, byl tam button, kde jste měli jako hlasovat. A teď jste viděli, že ta Anežka, Katarína nebo whoever, takže měli jenom o pár hlasů míň, než ta první, co tam byla jako před nima a jste si řekli, mě to nic nestojí, prostě budu tam hlasovat. No a když jste na to klikli, tak se vám objevila taková poměrně jako nějaká verze kapči, že hele, zadejte číslo, jo, tak jasně, potřebuji jako věřit, že jako nebudu hlasovat 100krát prostě jako jeden člověk pro tu danou osobu. No a tam jste zadali číslo a přišel vám nějaký ověřovací kód a to byl prostě, když nejste pozorní, tak uvidíte, že to byl ověřovací kód jako WhatsAppu. No a ten, když jste zadali do té stránky, tak ten útočník se vlastně přihlásil na váš WhatsApp a z toho vašeho WhatsAppu potom mohl dál šířit jako tyhle zprávy nebo třeba vašim kontaktům. Prostě získal přístup k vašim kontaktům a mohl potom všem napsat, hele, prostě tě potřebuji půjčit, nevím, 50 000, 30 000, jo, pošli mě to tady na ten účet. A to, takže tohle to byl jako princip toho útoku. A člověk, když jako je v presu, je nepozornej a teďka přijde to třeba z nějakého známého čísla, tak často je prostě neopatrný, podlehne tomu a prostě jsou případy, kde jako potom ty peníze jako pošlou. Jo, takže to je jako velký problém. No a vy vlastně, než jako dostanete vůbec ten WhatsApp jako zpátky, protože můžete ztratit absolutně jako přístup třeba k němu, tak to může trvat klidně několik dní a ten útočník je prostě efektivní a ten útok jako provede spoustukrát. Takže takhle bych asi na to odpověděl. No a dá se říct, že jsou lidé opatrnější než třeba 10-15 let zpátky? Nebo prostě lidi jsou stejní, jenom ty technologie jsou lepší a lepší? Mm-hmm. Jak jsi říkal, lidi jsou určitě opatrnější. Technologie určitě jsou lepší a lepší. Tady je zase největší riziko těch starších generací, který už se třeba odmítají učit a už je to prostě na ně moc. A já tomu rozumím, jo. Jako budou prostě lidi často nechcou jako celý život v něčem vzdělávat a tak, ale ty útoky jsou prostě šitý na míru často proti těm nejzranitelnějším. Jo. Jak jsem popsal tady ten phishingový útok, tak to často cílilo jako na lidi přímo z oblasti IT. Jo.
ale opravdu, když jako ten pressure, když vám, jako nevím, představte si, je vám prostě třeba 60, 70 a najednou vám někdo zavolá, že váš účet byl napadený a že potom vás spojí prostě s někým, kdo říká, že je od policie a že musíte rychle něco udělat, jinak to bude problém, tak ty lidi jako si prožili už svoje a jako chcou mít klid a třeba neví o těch nejnovějších trendech, co se jako děje, jak ty útoky vypadají a že opravdu jako je to nesmysl, když po vás jako někdo chce někam poslat peníze, to je absolutní blbost. To rozhodně to nedělá policie, rozhodně to nedělá banka. Nikdy prostě neposílejte nikam takhle peníze. A když je to tak vážné, tak se to dělá jako třeba z očí do očí, nebo si vás pozvou, že jo, na tu instituci. Není to jako takhle přes e-mail většinou, ne? Jo, dá se říct. Jako jsou prostě jiný kanály, jakýma ty instituce komunikují, no. Ale prostě nikdy nikam neposílejte peníze. No, takže jo, určitě lidi jsou opatrnější, ale ty útoky jsou sofistikovanější a ta obrana proti nim je jako velmi složitá. A touto otázkou jsme se dostali na konec našeho podcastu. Děkujeme za váš čas a že jste se s námi podělil o zajímavé informace. Děkuji za pozvání, přeji krásný den. A děkujeme rovněž Rádiu R Masarykovy univerzity, že nám poskytnulo své prostory pro nahrávání. Vážení posluchači, poslouchali jste další epizodu podcastu Debrief s etickým hackerem Markem Trestnerem. Děkujeme, že jste poslouchali až do konce a zase někdy naslyšenou.